své kolena mělo vaštit pěst kontroforte. Když se zamyslíš, abys pak nepůhal. Tak jeden, přistavte mi Ferry. Ty seš lůde jak po obědě. To právě se tím před obědem. Tak jeden. Mám prostě od pámička ruky jako stříle, jako stříle. Co to napad, když tomu rádají, rádají. Co to napad, tam ti to srdce vím, protože vím, jak to zaplatit. Si život nesladí, nesladí. Noviny pročítám, no to je síla. Prý zase přibírám, málo se hlídám. Prostě si prsám, prsám, až to chrlí, tak prsám. Kašlu vám na půrz, ženský má být. Získáte jako dárek zdarma
No, je to velká pipi, k tomu pipi. A nápoj. Prosím. Ty se snažetři, no nekup to, když je to tak výhodný. Ne, za špatně, to můžete jíst. Já jsem začal jíst zdravě. Stejně už nechci být tlustý. Půjdu vyzkoušet ten třetí fast food. Přijde tam nějaký zdravý. To pokazí, nic noče za tím pozastrčí. To pokazí, raz, dva, tři. Vykročit rázně, vykročit rázně, nebo pravo, vaše mě paží. Vykročit rázně. Nebojte se, my vám garantujeme, že tady určitě nestousnete jako konkurence. A naopak, čím víc jíte, tím víc uplete. Tak to se zvědomí na ten zázrak. Dobře, mi tam jeden hamáč a jedna tuky. Dobře, jeden burger, Fredo, rychlý sprinter, anebo turbo burger? Tak asi jeden turbo burger, to jsem přesně. Dobře, dobře, skvělá volba, jeden turbo burger. Ale zavažte si tkaničky, protože jinak nemáte šanci. 150 korun, prosím. Nebojte se, ten vám prožere faldy.